Berry, Russell, Bokun znovu zastavuje, ale teď ho Berry atakoval za bránou a prázdná branka a gól platí, tak to je neuvěřitelné. Šarvátka za naší bránou, poté co tam byl Bokun atakován a Bernd se pustil do klepiše. To byl ale jednoznačný faul na Tomáše Bokouna. Tak tohle je trošku zvláštní. Bokoun zastavoval puk za bránou, byl atakován, ale rozhodčí zůstali v klidu, jenom ukázali na branku ve chvíli, kdy do ní Kanaďané zcela snadno dopravili Kotouč. Tím pukem dobře, Kotouč ve středním pásmu a ještě souboj mezi Borkem a Novotným, ale to už je Kotouč pod naší kontrolou poslední sekundy a Česká republika porazí Kanadu 3-2 a můžeme čekat bitku ještě za Bokounovou bránou. A vypadá to na vážnější konflikt, tak pozor, jenom se nenechat vyprovokovat, protože by mohly následovat disciplinární tresty. Bez helmy Novotný, je tam někde Čáslava, zaklesnutý do Kanaďana Perryho. A zase nová dvojice. A teď nějaký fanoušek vtrhl na led a ne právě zdvořilými gesty teď vyprovází Kanaďany. No tak, co se bude dít? Pětky, které dohrávaly, zůstávají na ledě a ostatní zatím na střídačkách. To je dobře, protože... Já jsem hlavně zvědavý, jak dopadne ten fanoušek. Mimo záběr kamer ho teď Rachunek vyvádí ze hřiště. A to je naprosto v pořádku. Tam ten člověk nemá co dělat. My se ale díváme za Bokounovou bránu. Ale na vině jsou jednoznačně rozhodčí, kteří nezvládli ten závěr utkání. Tam Kanaďané faulovali téměř při každém střetu s našimi hráči. Tak je logické, že se takhle vyhrotí.